Hooks je řešení pro zjednodušeně řečeno bezpečnou komunikaci. Bezpečná komunikace znamená volání, zprávy, firemní aplikace, přenos dat, e-maily. Není to multimediální zařízení typu iPhone, ale je to skutečně zařízení pro bezpečnou komunikaci. A pokud organizace tu bezpečnost myslí trochu víc vážně, tak možná je tohleto vhodná platforma. Ten princip je nastaven tak, že je to kontrolované prostředí. To zařízení obsahuje nějaké schválené, zkontrolované, zauditované aplikace. A pak, když chcete jinou aplikaci, nebo uživatelé mají potřebu komunikovat skrze nějaký jiný kanál, tak ta aplikace musí projít bezpečnostní kontrolou, auditem, teprve potom je schválena pro instalaci do toho zařízení. To znamená, firma, zákazník má plnou kontrolu nad tím, co se v tom zařízení vyskytuje, co do něj vstupuje, co z něj odchází. Obecně řečeno je to určené pro organizace, firmy, úřady, které chtějí skutečně bezpečně komunikovat. Často dostávám dotazy, jaký je rozdíl mezi běžnou šifrovací aplikací a touhletou platformou. A já říkám, no technologicky nemoc velký. Rozdíl je v tom, že tady máte skutečně plnou kontrolu, kudy ta data putují. Z toho zařízení odchází přes naše servery nebo servery zákazníka, záleží na tom, jestli to je služba nebo on-premise dodávka. A rozdíl třeba oproti běžným komunikátorům je v tom, že u běžného komunikátoru vy nevíte, kudy ta data putují, kam odcházejí, kdo na ně nahlíží, kdo k ním přistupuje. Tady je to plně transparentní a plně pod kontrolou té organizace. Je to postavené na platformě Alcatel. Proč Alcatel? Protože Alcatel umožňuje plný přístup ke zdrojovým kódům firmwareu, takže je to auditovaný firmware, je certifikovaný pro použití v NATO, v Evropské unii a vlastně to dává nějakou základní míru jistoty, že ta platforma neobsahuje nějaké man in the middle nebo nějaké malwareové útoky nebo nějaké viry, které by kompromitovaly firmní data.